Dobrý den, pátek 4. května a luxusní golfový resort Casa Serena u Kutné Hory, druhé dějství 14-dílného seriálu Masters GPA Golf Tour 2018. Sám jsem zvědavý, kdo naváže na Davida Makovského, který vyhrál před 3 dny v Berouně. Dneska jsou podmínky ideální. Před chvilkou jsem měřil rychlost greenu, je to 8,5 stopy, no a teď ještě rychlost větru. 7 metrů za sekundu. Jdeme na to. Vítězem turnaje na Casa Sereně je Honza Kupka. Honzo, gratuluju. Děkuji. Minus 2 vůči osobnímu paru, to je skvělý výsledek. Dneska se moc hráčů pod par nedostávalo. Bylo to hodně těžké v čem? Hřištěm nebo i třeba tím větrem? Určitě vzdáleností, tohle hřiště je velice dlouhé a myslím si, že ani vítr moc tomu nepomohl. Jak jsem říkal před chvilkou, zdálo se, že neustále fouká pouze proti. Výsledek minus 2, ale mohl být ještě lepší. Ty jsi tam měl takový karambol na hřišti, jestli to můžeš popsat? Já jsem díky své nedbalosti prostě zahrál špatný balon nebo cizí balon. Kamarád mě upozornil, tady máš ten svůj Bridgestone. A on tam sice byl Bridgestone, ale bohužel jiný, to jsem zjistil až po čipu na greenu, kde jsem samozřejmě omarkoval a následně po zvednutí v balonu jsem zjistil, že není můj, takže jsem šel nazpátek, tam jsem svůj balon identifikoval už konečně správně a odehrál. Takže dvě trestné navíc, nic příjemného, ale nakonec to vyšlo. I tak je to vítězství, je tohle třeba tvoje oblíbené hřiště? No, nemůžu říct oblíbené, protože hraju ho podruhé, vždycky v rámci GPA, ale teď je určitě oblíbené. Už jenom vzhledem k počasí, protože minulý rok, když jsem ho hrál poprvé, tak docela pršel. Ty jsi mi říkal, že nejsi úplně dlouhým hráčem, to znamená, že potřebuješ, aby se ti sešly hlavně příhry do greenu a potom výborné patování. To dneska fungovalo? To je jediné, co vlastně můj golf je opravdu krátká hra a tady, když odejde, tak odejde veškerý golf. Takže dneska díky bohu se to sešlo, jak paty, tak čipy, už na jedničce čipin, takže jako je docela psychická vzpruha, takže všechno ostatní potom fungovalo už dál stejným způsobem, takže díky tomu ten výsledek. Vítězství znamená také spoustu bodů do toho celkového žebříčku Race to Fontana. Je to pro tebe motivace teď už o to víc ještě se poprat o tu 20 postupujících do playoff? Určitě, minulý rok se mi to nepovedlo, mrzelo mě to, ani jsem se nemohl účastnit všech turnajů a tak mě to mrzelo. Fontana je krásné hřiště a snad se to tenhle rok povede. Tak držíme palce. Honza Kupka.
Berouně vyhrál David Makovský, tady na Casa Sereně Jan Kupka, ale pořád jsme teprve na začátku. Celý seriál má 14 dílů, tedy v té kategorii Masters GPA Golf Tour 2018. A v květnu nás čekají ještě dva turnaje. 18. května se bude hrát na Karlštejně a 31. května na Olšovkách, to znamená v Karlových Varech. Tak držím palce, ať to lítá tam, kam má.